Vítáme vás u další epizody pořadu High Five, kde se podíváme na 5 nejlepších katastrofických filmů. Mnoho filmů a především letních blockbusterů se točí kolem katastrofy. Ať už je to útok mimozemšťanů, zemětřesení nebo zkáza světa. My jsme pro vás připravili seznam 5 katastrofických filmů, které považujeme za nejlepší. Vylučujeme zombie filmy a filmy, které vychází ze skutečné události, protože budou mít svůj vlastní žebříček. Den nezávislosti je filmem, který pro mnoho lidí definuje podstatu B-čkových filmů z 90. let. Příběh je o třech hlavních postavách a řadě vedlejších, které se ocitnou pod palbou mimozemšťanů, kteří si vybrali za den útoku právě americký Den nezávislosti. Kapitán Steven Hiller, stvárněný Willem Smithem, a David Levinson, stvárněný Jeffem Goldblumem, musí spojit své síly a znalosti a přijít na plán, jak se s vetřelci z vesmíru vypořádat. Mezitím obří mimozemská loď ničí celá města a celkově lidstvo technologicky decimuje. Režisérem filmu je Roland Emmerich, který později natočil další katastrofické filmy. Nejnovějším z kterých je právě pokračování Dnu nezávislosti. Krásně spojuje béčkovost a drama do zábavného popcornového bijáku. Tentokrát se na Zemi z vesmíru řítí jináčí hrozba, obří asteroid, který by po dopadu vyhladil veškerý život. Armageddon je akční oddychovkou od známého režiséra letních blockbusterů, Michaela Baye. Příběh vypráví o skupině dělníků, kteří pracují na vrtné plošině a jsou požádáni NASA, aby se pokusili provrtat povrch blížícího se asteroidu a z vrtu odpálili atomovou bombu. Musí projít rychlým výcvikem, během kterého na Zem dopadne několik větších meteoritů a tím si celá hrozba úplného vymření dostane na veřejnost. Ve filmu je mnoho známých herců, jako například Bruce Willis nebo Ben Affleck. Michael Bay, který svou kariéru začínal na rychlých videoklipech a reklamách, zde nepřestává masírovat diváky jednou akcí za druhou. A i když má film mnoho stupidně patetických momentů, u kterých se člověk musí smát, je to stejně jako Den nezávislosti zábavný akčňák. On your daughter's life, on my family's, that you can hit that mark. I will make 800 feet. I swear to God, I will. Za zmínku také stojí tématem velice podobný film Drtivý dopad, který není tak optimistický jako Armageddon, ale bohužel svojí vizuální stránkou je podobný spíše televiznímu filmu. Trojka. V tomto filmu se nejedná o riziko kompletního vyhubení lidstva jako u předchozích filmů, za to se točí kolem skutečné hrozby tornád. Twister je lehce stylizovaný snímek o skupině nadšených lovců bouřek, konkrétně tornád, kteří se snaží zmapovat jejich chování a tím zlepšit jejich předpověď. Musí vystupovat tornádo o nebezpečné síle a nechat ho vycucnout malé sondy, které zaznamenají pohyb uvnitř tornáda. Při jejich honbě za tornády narazí na druhou skupinu, vedenou jejich starým známým. Je lépe financovaný a drzejší. Skupina hrdinů tedy bojuje nejen proti přírodnímu živlu, ale zároveň proti lidskému faktoru. Twister je film, který vědeckou věrnost dává spíše na druhou kolej, ale to naštěstí nijak neubírá atraktivnosti tornád ve filmu. Dvojka. Lodní katastrofy, kde se loď pomalu potápí, jsou sami o sobě děsivé. O to víc, když na palubě přežije hrstka cestujících. Film Dobrodružství Poseidonu vypráví příběh skupinky přeživších tragédie na moři, kdy výletní loď Poseidon je převrhnuta vzhůru nohama a pomalu nabírá vodu. Jedinou možností je tenký plát ve spodu lodi, kterým by se mohli dostat na svobodu. Skupinka lidí, vedená reverendem Scottem, stvárněným Genem Hackmanem, musí opatrně projít přes nově vzniklé pasti, což jim komplikuje fakt, že loď je vzhůru nohama. Snímek je adaptací románu z roku 1969 a oproti předchozím filmům bere celou situaci mnohem vážněji. I přes pár momentů, které se z pohledu moderního diváka mohou zdát kostrbaté, nabízí film zajímavý a napínavý pohled na situaci přežití v potápějící se lodi. Fighting
another dick, we'll kill you all. And sitting on our butts is not going to help us either. Maybe by climbing out of here, we can save ourselves. You got any sense, you'll come along with us. Jednička. V reálném světě jsme svědky mnoha momentů, kdy někde vypukne něčová choroba a po chvíli je díky moderní medicíně zastavena. Film Nákaza ukazuje situaci, kdy něčová síla choroby je silnější a rychlejší než vědci a doktoři, kteří se ji snaží zastavit. Sledujeme několik protagonistů z různých prostředí, kteří jsou svědky toho, jak se postupně rozpadá lidská společnost a většina populace země umírá na neznámou chorobu. Záchranáři se snaží oddělit nakažené od zdravých, armáda vytváří evakuační plány a normální lidé se snaží přežít ve světě, kde základní pravidla dávno nefungují. Snímek Stevena Soderbergha zaujímá vůči této katastrofě velice chladný a objektivní postoj a snaží se co nejvěrněji ukázat možnost neviditelné hrozby. Oh my God. You want me to take a sample? Yeah, I want you to move away from the table. Should I call someone? Call everyone. Líbila se vám dnešní epizoda? Jaké další žebříčky byste rádi viděli? Napište nám do komentářů na YouTube nebo na naší stránku na Facebooku. A pokud chcete další zajímavosti ze světa filmu, pak klikněte na odběr. Doufáme, že se uvidíme u další epizody High Five.